Pěkně vás zdravím, tentokrát je v úterý 28. července. Až potud nám Hospodin pomáhal. To je verš ze Starého zákona z 1. Samuelovy. Na všech stranách jsme tísněni, ale nejsme zahnáni do úzkých. Jsme bezradní, ale nejsme v koncích. To je 2. Korinským, tedy verš Nového zákona. Tyto dva verše nás motivují, abychom dnešní den mohli prožít v důvěře. Důvěře, že nás Pán Bůh vede, ochraňuje a že při nás stojí. A tím, co nás tu má motivovat, je pohled do minulosti. Pohled k tomu, co jsme s Pánem Bohem už zažili. Až potud nám Hospodin pomáhal. Můžeme se ohlédnout do našich životů a můžeme tam vidět, jak Bůh při nás stál, jak při nás projevoval svoji milost, jak při nás projevoval svoji velikou sílu a moc. A to úzce souvisí samozřejmě s vděčností, která si připomíná ty dobré skutky, která nezapomíná na to, co Bůh v životě udělal. A tak když vzpomínáme na to všechno, co Hospodin pro nás připravil v našich životech, co u nás udělal, kde zasáhl do našich životů, kde vyslyšel naše bohoslužby, naše modlitby, tak můžeme radostně jít dál, protože můžeme vědět, že naše ruka je pevně v ruce Boží, že u nás vede a dovede nás do cíle, že nás provede všemi věcmi, kterými bychom sami těžko prošli. A tak dnešní den můžeme prožít opravdu v důvěře, blízkost našeho Pána. Pane Ježíši Kriste, děkujeme za to, že ty jsi při nás, že při nás stojíš a že nás vedeš. Díky za to, že tvá ruka je pevná, že ty máš moc nás dovést tam, kam potřebuješ a převést nás přes věci, kterými bychom sami neprošli a přenést nás i přes to, kde bychom my sami prostě nezvládli. A tak děkujeme za to, že jsi s námi a že naši důvěru můžeme skládat v tebe i pro dnešní den. Sláva tobě. Amen. Tak požehnaný čas dnešního dne.